Vlastně v brance vidíme hráče Realu Madrid, pana Safrta. Ano, to je jeho typický rozcvičování v brance. Jeho typický rozcvičování. No, trošku pro diváky ty akce, ale pozor! Na půlce už se blíží Saša z Ukrajiny. Klička, pouze tyčka, zase klička, střela nikam a brankář je v pozoru, ale pozor, krásný zákrok. Bylo by dobré, kdyby se nám brankář trochu otočil, aby jsme viděli i do tváře. A uvidíme se rozcvičovat brankáře, jeho typický kolečko, jde trochu ven z brány. No, překvapivá střela. Jo. Video.